Jakéž ovšem vím, kdo co kde a s kým. Mám pocit, že je to málo, proč mimo displeje se nic neděje. Málo se známe, holky. Zastavte se na Eva Festu 12. a 14. října a uvidíme se tam. Poznáme se víc. A ty se na Eva Festu zastav. Tak na moment se zastav. Čas mezi prsty protéká, málo se známe. Takže co, vidíme se, Eva Fest. Čau.